Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné. Odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milí štíři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Uvidíme, co nám karty budou chtít prozradit k vaší situaci v měsíci září. Něco se nepodaří vzkřísit k životu. Skutečně je to, že něco potřebuje se skutečně přesunout do té brány, do té tmy. Něco potřebuje skutečně zemřít. Je tady ten poslední sloupeček karet, kde vidíme šestku kalichů, která představuje pícku pro mrtvé. V ní vidíme ten oheň, jak plápolá. Máme tady kartu soudu, kde máme tadyhle v rohu hrobeček. A kdyby nám ta karta stála takhle, tak řeknu, tak se něco znovu zrodí. Jo, ale tím, že ji máme obráceně, tak mi chodí, že ne, že spíš něco se zakončí. S tím, že ještě mi přijde zajímavé, že tak, jak tu máme tu šestku kalichů, že vlastně se nám tady rozchází ty cesty těch dvou partnerů a něco tu zůstává osamocené.
a máme tu tři hole, jako kdyby každá reprezentovala něco. A paní Rohlíčková, pan Rohlíček a to, co tu zbylo samotné, to je to, co odchází. A může to být vize, společná vize, kterou jsme měli a která už se nikdy nenaplní. Vize rodinného domu, vize společného projektu, jo, který rozjedeme. A to všechno prostě odchází pryč. A to, co tomu předchází, je milenka. Je to pomyslný bludný kořen, ta milenka, jo, o které to všechno jako zakoplo a celé to jako spadlo. A vlastně to celé zkomplikovala. Nicméně je v tom, řekněme, pravda. Tato žena je středobodem všeho. Okolo ní se to točí. Ať se mi to líbí nebo nelíbí. Ona může být také vrcholem toho trojúhelníku. Jo, mohli jsme být šťastní. Hold přišla. Hold doplnila trojúhelník. Já zůstávám sama. A jejich cesty se stejně rozejdou. Ten prstýnek tady. Ten prstýnek tady. Úplně se mi chtělo ho tady přiložit. Nový začátek, který není možný. Aspoň si to celou dobu myslím. Protože nemám dostatek peněz, ku příkladu. Ale zajímavý je, že právě ta královna holí nakonec dokáže a prokáže, že to byla jenom výmluva. Takže se na ní nemůžeme ani zlobit tady v těch kartách. Protože ona nám přišla jenom dokázat, že jsme si tady dělali nějaký alibi zase. Protože jsme měli strach udělat tu změnu. My už jsme vlastně věděli, že to takhle nepůjde. A ona nám to přišla jenom ukázat. Takže my jsme si ji přivolali do té situace. Ona je vlastně naším andělem v té situaci. Ona vlastně snímá takovou jako vinu z nás. My to totiž na ní všechno můžeme hodit. A ona je přece ten důvod, proč se to stalo. Ne, my jsme si ji přivolali do života, že jo? Tím, že jsme dělali, že něco nejde. Tak ona nám přišla ukázat, že jde. Teď už mi chodí ten prstýnek dát pryč. A podle téhle karty mi chodí, každý dostane to, co si zaslouží. V té situaci. Což je osvobozující pro tu milenku. Přijde mi to trošku směšně, aby jako pravdu, že... přijde mi to osvobozující, ale zároveň směšný. Jakože zase nás ty karty doběhly jednou. To je přece postavený na hlavu všechno. Ta karta teď, jak je v tom obráceném postavení, mi připomíná ani ne tak tu zátěž, která nás utlačuje, spíš jako, představte si velký vlakový most, a teď se propadne a vy vlastně padáte s ním, že to je tenhle ten druh jako uvolnění zátěží, jakože najednou pch, a teď to padá dolů a vy s tím letíte dolů. Hodně tady působí karma. Hodně. Teď cítit těl z těch dvou kartách je splaceno. A ona sem musela přijít.
Ona prostě neměla na výběr, ona musela, protože i karmicky tam byla nějaká dohoda mezi ní a vámi. Takže ona jenom přišla udělat to, co slíbila. Dobře, mrkneme se. Co na to, zlatý kartopád? Ale teď, když to říkám, přátelé, tak ve mně jako kdyby se uvolnila nějaká stavidla a teď úplně se mým tělem rozlívá takový jemný jako rozemílející proud energie. Více lásky, více světla probuď v sobě. Odpusť těm, kteří ti odpustit nedokáží. Otec tě přivedl na svět a to stačí, víc dělat nemusel. Matka ti dala život, víc udělat nemusela. To stačí, odpust sám sobě. Odpust rozchod svým rodičům, ku příkladu. To, že se rozešli. Možná si myslíš, že ti to blokuje tvoje štěstí v životě. Odpust umírajícímu otci, odpust umírající matce, chyby, které udělali. Protože blokovat to bude jenom tobě samé. Odpust té milence, že tě rozvrátila vztah, nebo že rozvrátila vztah rodičů a neměla na výběr. Více lásky, více světla. Pod touhletou kartou mi teď chodí jako meditace. Když mám dojem, že to nedokážu, to odpuštění jako napříč tím výkladem, tak si představím ten tichý sníh, který padá a který přikrývá celou tu situaci. Když už nedokážu odpustit, nechám tu milost toho sněhu, aby za mě tu práci udělal v té meditaci. Tím odejde můj hněv, tím odejde má neláska, tím odejde, co je přebytečné. Tak jo, no a my se uvidíme příští měsíc.